Já mám dotaz spíš než technickou. Kdy je naplánovaná polední pauza, abychom si mohli udělat časový... Ano, zjevně není zbytí mezi jednou a druhou, tudíž teďka není, pokud ukončuji diskuzi. A dám tedy pět minut, znovu se pro jistotu zeptám, pane kolego, chcete 5 minut a plus 15 minut, chápu to správně? Ano, správně. Výborně. Takže zjevně k dohodě na 15 minutách nedojde, takže dáme 5 plus 15, tudíž 20 minut a sejdeme se ve 12 hodin, aby jsme pokračovali dalším bodem, respektive hlasováním. Tak, proběhlo 5 minut na poradu klubu, 15 minut řádná přestávka. Prosím, jsme ve fázi před hlasováním bodu číslo 4. Dohoda o smíru, diskuze proběhla, diskuze je uzavřená, takže prosím, přistoupíme k hlasování. Aha, pardon, omlouvám se, závěrečné slovo, ale pan kolega se zříká, tudíž můžeme přistoupit k hlasování. Děkuji. Tak návrhový výbor. Tak, taky, pardon, ještě chybička se vloudila. Prosím, jestli můžeme přerušit hlasování, měla jsem dát slovo návrhovému výboru, prosím, tímto tak činím s omluvou. Návrhový výbor neobdržel žádný pozměňovací návrh, tudíž budeme hlasovat o návrhu předloženém radou. Děkuji návrhovému výboru, děkuji i za představení návrhu na obrazovce, takže prosím, přistoupíme k hlasování. Hlasování číslo 33, pro 20, proti 0, zdrželi se 3, nehlasovalo 10, usnesení bylo schváleno, tím jsme vypořádali bod číslo 4.